Tohle je příběh o Edwinu Jacksonovi a o jeho cestě k jazzu. Už jako docela malý měl Eddie Jackson hudební sklony. Když jeho otec zpíval, Eddie si pobrumlával. Když jeho matka zpívala, už si broukal. Když mu bylo 5, měl Eddie svou vlastní trumpetu. V 6 letech dostal gramofon, stejně malý a neohrabaný jako on. A v 7 ještě tranzistorák, aby o trošku víc ukojil svůj obrovský hlad po hudbě. Jednoho dne přilepil Eddie na dveře svého pokoje výrazný nápis. Nevstupujte, hraje se. Dveře pak byly zavřené. Od toho dne se nápis objevoval na dveřích každé odpoledne od 3 do 6. Za dveřmi slýchávali Eddieho rodiče trumpetu. Nebo gramofon. Nebo rádio. A obvykle všechno najednou. Nejvíc byla slyšet trumpeta. Brzy měl Eddie vedle opravdové trubky i opravdového učitele, který měl rád hudbu stejně jako Eddie. Eddieho rodiče začali slýchat stupnice. První prostinké stupnice, které pomalu stoupaly a zase se snášely dolů. A tu a tam škobrtali. Pak těžší a těžší stupnice, které stoupaly a klesaly se závratnou rychlostí. Po čase přišla cvičení, při nich se noty jakoby vznášely po spirále, až zaplnili celý pokoj. Po těchto cvičeních začal Eddie hrát opravdové melodie. Melodie, které zněly jako zurčící potok. Nebo hluboká, klidná řeka. Nebo bouře. Někdy jako cokoliv. Nahony vzdálené představám Eddieho rodičů. Eddie jim řekl, že tyhle velice složité melodie jsou moderní hudba. Přikývli, ale nebyli si moc jistí, jestli mu rozuměli. Záhy začal Eddie hrát se svým učitelem dueta. Časem bylo velice těžké rozeznat hru Eddieho od hry jeho učitele. Ve 14 letech byl Eddie výborným a dost pyšným trumpetistou. Jednoho letního odpoledne, ačkoliv nápis visel na dveřích a Eddie byl doma sám,
Nemohl se soustředit. Kdesi v některém domě poblíž hrála malá jazzová kapela. Všem nástrojům vévodil saxofon, znějící nečekaně odvážně, víc než všechny nástroje, co kdy slyšel. Eddie v tom okamžiku zneklidněl. Vzal svou trubku, vyšel z pokoje, sledoval zvuk a objevil čtyři mladíky ve sklepě vedlejšího domu. Když spatřili mladí muzikanti jeho trumpetu, vyzvali Eddieho, aby si s nimi zahrál. Eddie se rozhlížel, ale nikde neviděl noty. Zkusil s nima hrát, ale bylo to hrozné. Eddie prostě nemohl přijít na to, co má hrát. Jakmile začal, ostatní toho nechali. Hele, mladej, povídá mu saxofonista, na trubku hraješ dobře, ale neznáš jazz. Přijď, až o tom budeš něco vědět. Eddie se smutně šoural domů. Přes toho muzika, kterou ve sklepě slyšel, nesmírně vzrušovala. Začal poslouchat desky s jazzem, hlavně ty, na kterých měla solo trumpeta. A brzy se bavil tím, že zkoušel hrát pár svých cvičení a klasických skladeb v jazzovém rytmu. Eddie mu taky začalo docházet, že každý trumpetista má vlastní styl hry. Skoro jako když lidé mluví, buď s chrčením nebo v afektu, s nečekanými pauzami. Zjistil také, jak je vzrušující hrát s různými dusítky. Nakonec Edwin Jackson cítil, že přišel jeho den. Běžel do sklepa ve vedlejším domě. Jenže když začal hrát s mladými muzikanty, zase to nebylo k poslouchání. Eddieho trumpeta vyčuhovala, jako by hrál úplně sám. Pořád nemohl najít své místo. Podíval se na trumpetu, ale hned viděl, že v ní to není. Podíval se na ostatní, ale ti jen kroutili hlavou. Hele, mladej, povídá saxofonista, hrát jazz na trumpetu umíš, ale nevíš, jak hrát dohromady s lidma. Přijď, až se to naučíš. Eddie se smutně coural domů. Přemýšlel a přemýšlel a pak si uvědomil, že na všech deskách poslouchal jenom trumpetisty a vůbec ne, co hrají ostatní. Eddie začal poslouchat své desky úplně jinak. Učil se, jak hrát
uprostřed ostatních nástrojů. Viděl, jak se dá improvizovat na jakékoliv téma, hrát tóny, které patřily k melodii hlavního solisty. Až doteďka hrál vlastně na povrchu hudby, ale teď se pokoušel dostat dovnitř. Hrál s velkými orchestry i s malými skupinami, špatnými i dobrými. A ke zděšení svých rodičů začal Eddie improvizovat se vším. Skákal do symfonií a zase ven. Spal svou trubku do smyčcových kvartet a štěbetal s hoboji, houslemi, harfami, dokonce i s fagotem. Znovu měl Eddie pocit, že je na čase vrátit se do sklepa ve vedlejším domě. Když tentokrát spustil s ostatními, pomyslel si, jak bezvadně to šlape. Za chvíli přestali ostatní hrát a podivně se na něj dívali. Eddie ho zamrazilo. Hele, mladej, povídá saxofonista. Umíš všechno, ale nevíš, co chceš muzikou říct. S tou trumpetou jste dohromady bez vás stroj. Jenže jazz není mašina. Jazz je pocit. Co vlastně cítíš? Až to budeš vědět, tak přijď. Eddie se smutně vracel domů. Byl nejdřív celý zmatený. Cestou začal mít vztek. Bletěl do svého pokoje, strhl nápis ze dveří, popadl trumpetu a spustil. První tóny byly plné vzteku. Syrové a nepříjemné. Z nějakého záhadného důvodu ale Eddie mu dělalo dobře, když je hrál. Díval se na trubku a pomyslel si, to jsou moje tóny. Ta muzika jsem já. S přibývajícími hodinami se i z rozhněvaných tónů stávaly někdy tóny jásavé a pak šťastné, rozmanité tóny naplňující pokoj. Všechny tyhle tóny jsou moje, řekl si Eddie. Je to můj pocit.
A zatím Eddie dospíval v muže. Stále víc a víc času trávil mimo domov. Byl stále neklidnější a nevěděl přesně proč. Byly chvíle, kdy mu bylo opravdu dobře. Jindy se zase cítil osamělý. Někdy měl strach, že příliš kašle na školu. Že ho už nechtějí vidět, že by mohl říct něco neodvolatelného rodičům, učitelům, kamarádům a prohrát i sebe. Většinou nemohl ani v klidu sedět, jak se v něm to množství pocitů proplétalo a vráželo do sebe. Ale cokoliv Eddie cítil, bylo i v jeho hudbě. Jakoby trumpeta byla součástí jeho samého. Eddie našel starý nápis Nevstupujte, hraje se a nalepil jej zase zpátky na dveře. Teď měl teprve dojem, že už je ten čas, aby šel znovu do sklepa ve vedlejším domě. A tentokrát, jakmile začal hrát s ostatními, věděl i hned, že už mezi ně patří. Hráli spolu dlouho, plní radosti z muziky. Nakonec Eddie zalapal po dechu a přestal hrát. Zjistil, že se musí pořád usmívat. Poslyš, řekl saxofonistovi, kde to všechno končí? Totiž, co ještě musím umět? Saxofonista se trochu ušklíbnul. Musíš být sám sebou. Jsou věci, které nebudeš umět říct slovama, ale za to je budeš moct zahrát na trubku. Jazz, to seš ty. Proto se taky jazz pořád mění, poněvadž ty se měníš a lidi, s kterýma hraješ, se měněj. Chápeš? Tak jedem! Pozdě v noci, když se Edwin Jackson vrátil domů, napsal nový nápis a dal jej na dveře. Stálo na něm.
hraje se, pojďte dál.